ještě nebavený. Rychle ještě. Protože se nám blíží do konce, do finále nejrychlejší rozplavby. Já tady mám informaci, protože součástí těchto závodů je i nejlepší výkon zaplavaný v mužské a ženské kategorii. Je ohodnocen částkou 5000 korun. Průběžně zatím mezi muži na prvním místě Jan Micka z USK Praha. V disciplíně 1500 metrů volný způsob, časem 15 minut 6 vteřin 89 setin, získal 886 bodů. A mezi ženami Petra Chocová v České Lípě na 50 prsa, časem 31 vteřina 33 setiny, získala 861 bod. Vyhlašovat nejlepší výkony budeme úplně až na samém konci, ale prémie 5000 korun je podmíněna osobní účastí na vyhlášení výsledku. To je informace hlavně pro Honzu Micku a Petru Chocovou. No a teď vám představím rozplavbu číslo 9 na 200 metrů polohový závod muži. Let me introduce heat number 9 of 200 meters individual medley men. Na dráze 1 Adam Kružík, jihlavský plavecký klub Axis. Na dvojce Miroslav Soukup, Slavie Chomutov. Dráha číslo 3, lane number 3, Milan Bukovič, Hungary. Dráha číslo 4, Ondřej Topič, plavecký klub Příbram. Na pětce Filip Vondra, jihlavský plavecký klub Axis. Šestka Jakub Češka, plavecký klub Česká Lípa. Sedmička Jiří Lancman, USK Praha. A na osmičce Martin Dřevínek, Lokomotiva Beroun. Vítězkou Sonia Sokol z Maďarska 2:21:56, Kristýna Horská 2:22:44, Marie Pietruška 2:23:98.